Energetika je páteří ekonomiky, dálo se to přirovnat k žilám a tepnám našeho těla, kudy proudí krev, která pak přenáší ten život v rámci toho organismu. A ta elektřina je ten život, která nám vlastně pomáhá tomu, aby ten organismus našich bytů, našich firem, našich úřadů, naší země, krajů a tak dále mohl dobře fungovat. On je to i vlastně dobrý prediktor výkonnosti ekonomiky, ne? Mm -hmm. Si říkáte Honzo, když třeba byl covid, tak se výrazně snižovala spotřeba, měli jsme nejmenší vlastně zátěž vlastně elektrickou energii vlastně a uhlíkovou stopou celého světa, primárně hlavně Evropy, kde byl vidět ten propad a díky spotřebám energii na fabrikách je vidět, jestli mají dostatečné množství zakázek, jestli spouštějí další směnu a jestli vlastně, protože nikdo nespotřebává energii jako zbytečně. Jo, v ekonomickém sektoru. Je to prostě věc, kterou určitě jako každý náklad to peníze. Je to spotřeba, je to uhlíková stopa, člověk se s tím váží a pracuje. Takže vlastně pokud zvedám tu spotřebu, tak se něco děje a je tam ten impuls, že se daří té firmy a je to lepší. Takže na základě dat právě o spotřebách energií, hlavně v podnikách se dá pozorovat vlastně obro, obro, obroda ekonomiky, predikce ekonomiky a další věci. Jak moc se ten trend té snižování spotřeby a vůbec vnímání nákladů na energie změnil díky že, energetické krizi, válce a jak moc se to teďka zase, jak už nám ty ceny klesají, jak moc se to teďka mění? My jsme cítili, že vlastně jak přišla válka a vlastně velký růst energií a vlastně obava z toho, jestli energie vůbec bude, jestli bude plyn a jaký vlastně další média můžeme pracovat, fosilní, tak se začalo mít to, že lidé začali přemýšlet nad tím, že je to finančně že tlačit ta energie v těch firmách a čím větší firma závislá na energetice, to znám příklad, že mám 50% nákladů v energiích, vyrábím něco, co energeticky náročné, tak mi to hrozně moc postihuje. My jsme měli klienty, který platili za energii 30 milionů, a potom začali platit 150 milionů. A jejich zisk byl 50 milionů. Takže najednou ze zisku byli ve ztrátě. Takže to začalo ohrožovat. Že jsme cítili před těma dvěma lety, že vlastně do energetiky, kterou jste v těch podnikách, s lidmi, jako jsou technický ředitelé, energetici, najednou tam bylo členové představenstva, majitele těch firm. Že se to ty firmy začalo ohrožovat. Jo, že, že ten nárůst byl tak veliký, že už to nebylo o tom, jenom jako jo, OK, mám horší zisk, ale vůbec nemám žádný zisk, jsem ve ztrátě. Co s tím? Je to dlouhodobě udržitelný? vůbec bude energie. A vlastně lidé začali přemýšlet nad tím, jestli chtějí být závislí na plynu z Ruska. Začali přemýšlet o alternativních zdrojích, nejen z pohledu ekonomik, ale, hlavně z pohledu bezpečnosti. Což dřív vlastně vůbec jako nebylo téma. Teď jsme cítili obrovský tlak. Co, co, to bylo, jako v čem to bylo super, bylo to, že vlastně ty lidi si řekli, že to je téma, které je potřeba řešit. Co bylo horší, že díky tomu, že to bylo jako, mělo velký dopad na ty firmy, tak to působilo velký penzum stresu, aby ty projekty se dodávaly co nejdřív. Každý už chtěl mít fotovoltaiku na střeše, už chtěl šetřit už vlastně chtěl dělat opatření, které ty firmě pomůže. A pokud se vezmeme třeba proces fotovoltaiky u nás, kde je potřeba říct stavební povolení a pracovat na tím, tak třeba trvá rok od té doby, co ten člověk si rozhodne, že tu fotovoltaiku na, na, ten, na, tu fabriku chce udělat do realizace, tak ten majitel vlastně nervózní rok kouká na to, jak platí velký účet energie. Je jsme cítili vlastně tu dynamiku. Dneska cítíme, že postupně ten trh jakoby ochladl trochu, že vlastně zmizela ta urgence, ale lidé se zamyslejí vlastně nad tím, měl bych mít vůbec nějakou strategii energetickou, je to jenom o ceně energie, nebo jestli vůbec bude v budoucnosti. Že to otevírá jako správnější otázky ve větším klidu. A pořád cítíme, že to nikdy už to téma jako nespadlo v té firmě, jako už to řeknu jednou, že úplně dolů, ale pořád je to pořád jako ne v takové intenzici, ale pořád ty majitelé firm, členové představenstva nad tím přemýšlejí. Je to téma. A že říkat, pojďme mi zpracovat energetickou strategii, kam směřujeme, jak spořit, jak dekarbonizovat. A ne ad hoc opatření, ale prostě systémově krok za krokem. Co, bývá, uh, co bývají ty první kroky, já to, to slovo použiju, v té energetické strategii těch firm nebo i řekněme úřadů uh -huh, uh -huh. A v dnešní době. Uh, abyste mohli dát strategii, ustavit data my se hrozně moc potýkáme s tím, že vlastně klienti, ať jsou to město obce, B2B klienti nebo i B2C, tak vlastně vůbec nepracují za datama, který mají. Většinou mají nějakou fakturu od dodavatel energii jednou za rok, zaplatí částku, která tam je, protože na té faktuře je napsaná dokonce nějaká pokuta, vůbec neřeší, protože v systému to je jedna položka a oni všichni vědí, že pokud nezaplatí energii, tak nemají z čeho vyrábět, nemají z čeho svítit ve školách a to je problém, takže to se platí. Takže první věc je úplně základní věc, podívat se vůbec na data, který mám. Takže my většinou jako začínáme těma fakturama, spotřebama a pak začneme řešit vlastně, jaké data k tomu baráku by se daly dělat. Přidáváme třeba měřáky a ještě náme se bavit vlastně o tom způsobu provozu toho baráku. Jaký tam je rytmus. Jestli ta fabrika opravdu musí nabíhat ty studie v té stejné špičce jako všichni v šest. Jestli nestačí dělat třeba 5,45, 6,15. Jako bavíme se vlastně o tom, jestli jako vykročit z toho mainstreamu vlastně nemůže znamenat velkou výhodu. Jo? A 15 minut pro člověka, kdy začne, jako je úplně jedno za mě, jo? když skončí ta směna. A hodina, co už je problém. Takže tyhle ty věci začínáme s nimi pracovat. Takže když začneme pracovat s datama, tak začneme zjišťovat, co se vlastně děje a začneme si ověřovat hypotézy, které máme. Že dám příklad, že dáme třeba energetický audit u, toho klienta, tak dostaneme spotřeby za celý rok a my musíme ty spotřeby rozdělit podle technologií, které tam má. Takže procházíme nějaký studie, kde jsou štítky o spotřebách, o výkonech, ale spotřeba je jedna věc, druhá věc je provozní hodiny. A teďka ty lidé nevědí, jestli svítí tolik, používají ty stroje, že vy se začínáte ptát těch lidí, jak často ten stroj používáte. A zajímavé je to, že tato data pozbíráte od těch lidí jako těch pocitů, poskládáte je, tak zjistíte, že ta spotřeba na sebe nesedí s těma spotřebama. Takže se vrátíte, až jdete optimalizovat ty věci, jak proti sobě jdou. Takže občas se stane to, že řekneme nejlepší je tam dát prostě měřák a měřit zvlášť světla. Zvlášť stroje, abychom vlastně vůbec zjistili, jestli ta váš vaš předpoklad, který vy si měli, znáte vaši fabriku velice dobře a ten předpoklad energetický, jestli je vůbec správný. Že vlastně začínáme tím, že vlastně rozklíváme to, jak ta, jak ta fabrika žije, jaký má život a co potřebuje. A podle mě energetika by vždycky měla následovat jakoby ten účel té budovy, který tam je. Proto třeba máme rádi komunitní energetiku, sdílení energie, protože si představím město, tak ideální střechy na fotovoltaiku mají třeba školy, ale ty v létě prostě nefungují. Ale zoologická třeba ve městě funguje a další věc nebo bazén. Takže vlastně sdílení energie ze školy přes síť do nakoupaliště nebo zoologicky naprosto ideální. Takže díky tomu, že se nám teďka mění zákon v rámci obnovitelných zdrojů a v rámci hlavně komunitní energetiky, se dostáváme do situace, že můžeme sdílet energii mezi sebou a vlastně nejsme omezovaní jenom tím objektem. Že vlastně z toho objektu přicházíme nějakého společenství a to společenství má většinou právě jiný, jiný prvky potřeby toho života. A díky tomu to dá pěkně propojovat. Jo. A to je podle mě základ v rámci jako moderní energetiky, udržovat uh, ty zdroje, které vyrábí jako sluníčko, proti tomu párovat spotřebu a další věci baterky. Takže se vrátím na začátek té strategii, takže když si pozbíráme ty data, začneme řešit, jak ten klient funguje, takže navrhovat sadu nějakých základní opatření, ať jsou to fotovoltaiky, baterky, jímání odpadního tepla, zateplení baráků, výměna oken, uh, výměna světel, uh, řízení světel, ovládání těch věcí dobíječky pro auta, v budoucnu si chtějí, nechtějí, jste pro ně vůbec na elektromobily. A strašně se skládá takový obrázek, a můžeme to samozřejmě počítat, že za nás, pokud e, nemá energetika ekonomiku, tak je to spíš takový marketing a dělá to jen tak, aby to bylo jako zajímavý a já to prostě od podlahy a pořádně. Takže vždycky my za těmi opatřeními hledáme ekonomiku, aby vlastně ten klient vlastně měl motivaci to opravdu rozvíjet a rolovat a nebylo to jako jenom, jako, že když mi peníze, to tam dám. Takže vlastně uděláme strategii, tu s klientem většinou konzultujeme, aby jsme si řekli, kam směřujeme, a pak jdeme naplňovat jednotlivé opatření v systému, který už za sebe. Já to řeknu možná úplně jednoduše, ale představ si situaci, že máte barák, který není zateplený a má starý kotel. A teďka jednoduchá otázka. Prvně zateplím barák, anebo první vyměním kotel, když to nemůžu udělat naraz. Co je ta první opatření, který udělám? Často většinou klienti říkají, vyměním kotel, protože to je technologicky jednodušší a říkám, ale vám se změní potom ta budoucí spotřeba a ten kotel nefunguje v těch správných výkonnostních parametrech, kde má nejlepší spotřebu. A předimenzovaný. předimenzovaný. ano. A tím pádem ten poměr není úplně ideální. Je tam špatná spotřeba, řekněme, jako kdybychom se slabým motorem jezdili hrozně vysokou rychlost. A nebo obráceně, mám obrovský silný motor a jsem v nízkých otáčkách, tak prostě má pořád velkou spotřebu. Takže vlastně se setkáme s tím, že takové jednoduché pravidla ty klienti nedodržují, protože nikdo přijde a řekne, nemám peníze na zateplení, protože tam je vyroší návratnost, vyměním technologický kotel, je to rychlejší, je to kus za kus, Nemusím dělat stavební úpravy, ale pak třeba za dva roky řekne: no, A teďka mám možnost dělat ty stavební úpravy a ten kotel nesedí. Takže Proto ta strategie, aby jsme tyhle jednoduché věci vlastně dělali správně. Jo? Ono to zní hrozně jako uh, jednoduše, pokud se nad tím zamyslíte, ale v, týk, uh, v tom denním schonu těch lidí, kteří mají jiné priority, vlastně ten kotel je nejlepší řešení, co může být to nejrychlejší. Takže to jsou takové věci, na kterými se musíme zamyslet, aby ty věci šly po sobě, aby potom s tím klientem realizujeme správně ty. Uh, Jednotlivé vlastně možnosti na tu úsporu po sobě, tak aby to dávalo smysl a ekonomiku. Když jsme u toho měření, tak jedna věc je ten statický pohled, že jednou za rok víte, jakou máte spotřebu, hmm. ale pak je ten dynamický pohled v rámci roku, hmm. v rámci měsíce, týdne, dne hmm. a často i hodin. Hmm. My, když měříme, tak snažíme měřit na, na, na základě 15-minutových spotřeb, že ta, vlastně ta jednotka je pro nás 15 minut. A naše energetický management je právě zajímavý v tom, že je postavený hodně na analýze dat. Je to nejen o samotném měření těch dat, ale o analýze. Když si představíte například, že jste energetik velké sítě třeba po celé České republice, máte jich třeba 300, a teďka ty drogérie vlastně žijou nějakým svým životem, mají své vedoucí, mají, podobné směny. A teďka, abyste měli začít optimalizovat těch co 130, 200 poboček, tak vlastně projít každou pobočku, udělat si spotřeby, analyzovat těch, je složitý a vlastně jak začít. Když začneme je každých 15 minut odčítat ty data, tak my třeba používáme prvek, říkáme to heatmapa klasicky, a čím vlastně větší spotřeba je, tím tmavší barva je té heatmapy. A když ty pobočky srovnáte pod sebe, tak krásně vidíte, jestli ta pobočka, když má vše přivolit do práce, jestli je jako stmavne a celý den je tmavá a pak když je z práce a se zeřetla, tak jestli vlastně vůbec tam je správný chování v té pobočce. A nevěřil byste, že třeba 50% těch poboček má tu energii průběhu celého dne i v noci stejnou spotřebu že vlastně tam nedochází k tomu útlumu. Oni ani nezhasnou. A nezhasnou, nevypnou jde. kávovary a další věci. A vlastně takový jako jednoduché věci. Protože když pracujete s těma spotřeba, i řekněme, klidně měsíčníma, ne ročníma, tak já vlastně za ten rok, za ten měsíc, já nevím, kde byl ten problém. Já vím, že mám spotřebu větší ulace než minulý měsíc, ale bylo to o víkendu, bylo to v noci. Takže těch 15 minut je ideální doba, kdy vlastně vy si děláte tu křivku, jak s tím pracujete, abyste zjistil ty návyky. A, a strašně moc úspor se odhalí tím, že spať, špať, špatně ty věci používáme. Já bych neřekl, že bychom měli až tak špatný technologie třeba v těch barácích, ale tím, jak se používají třeba 10-15 let, nastavují se různě, dělají se optimalizace, mění se různý části toho systému, tak většinou se ne ne nezreguluje znovu celý ten systém, aby byl správně nastavený. Jsou případy, kdy uh, ve velkých obchodních domech, ve velkých jednotkách z jedné strany fouká chlad a z druhé strany fouká teplo, Jo, protože je to řízený A stávají se nám i takové věci, že uh, příklady, že třeba na termostatu, kde dáváte teplotu, a ten systém, který to řídí, tak ta teplota je posunutá o 5 stupňů. Když na termostatu dáváte 20 a reálně to topí na 25, ale vy to nevidíte. A zase, když měříte teplotu, třeba my každý 15 minut měříme u těch klientů teplotu a přijde zimní prázdniny nebo Vánoce, kdy opravdu nikdo v té v hale není, tak najednou že se vytopí na 25 stupňů. Když máte na termostatu 20 a v tu chvíli zjistíte, že je problém, protože při tý normálním jakoby, životě v té hale se otevírají vrata, zavírají a vlastně je těžký tu teplotu udržet, a o jeden stupeň nabíd se vám nezdá až tak divný. Takže vlastně se zjišťují jako krásné věci, kde ty problémy jsou, o tom vlastně nastavení těch věcí hlavně. Jo. A nebo dám příklad, když máme klienty velký průmyslové parky, tak jsou velké požární nádrže a v těch požárních nádržích jsou tyče, které vlastně v zimě fungují tak, aby to nezamrzlo, tak aby to roz, roz, vlastně rozmrzly. No ale prostě my jsme zjistili, že ty tyče běží celý rok. A ten klient vlastně to vůbec nevěděl. Že při, při výstavbě se to zapojilo a nikdo tam nedal prostě časovat v rámci roku na, nebo, nebo, senzor na teplotu. Protože to prostě někdo zapomněl dodat. A teď jsme na to přišli tak, že jsme ten park začali právě rozdělovat pomocí měřáků a zjišťovali jsme ty problémy. A pořád tam měli obrovskou stálou spotřebu, kterou jsme hledali. A postupně jsme tu větev snižovali, snižovali a jsme ji našli. A třeba tyhle ty teplný, jo, to bylo obrovská nádrž, takže třeba tyhle ty tyče vlastně spotřebovaly roční energie 3 miliony korun. Jo. A ten klient to měl 15 let. Jo. Jo, takže to jsou jako šílené peníze, které prostě tam jsou. A i když je rozúčtováte třeba na klienty, kteří třeba neví, jak s tím pracovat, tak je to hrozně jako škoda. Je to vyhazování energie a práce z okna a nemá to ten účel. Jo, takže vlastně to jsou ty první věci, ty provozní, a pak nás ty strategické, aby tam byla ta správná fotovoltaika, správně neveřená, poměr půjčí vlastní spotřebě, práce s baterkou, uh, jestli tam je vize mít elektrodobíječky, jak velký, jak rychle se ty auta, tak to je vlastně potom ty věci, které na sebe navazují. Ano, Jirko, můžete zůstat v prvním kroku u stejné spotřeby, uh -huh. ale pak je taky otázkou, jestli s ní neumíte pracovat během dne v čase, uh -huh. Uh -huh. abyste využíval třeba spotové ceny, abyste ano. využíval, nebo abyste se co nejvíce vyhnul těm dvěma špičkám ano. a co nejvíce soustředil tu spotřebu. A tam taky bývá často podle mě obrovský prostor a, a přitom máte stejný service, service level, stejnou službu dostanete. Ano, ano, pokud se bavíme o spotových cenách, tak to zaprý za cenu energie a hlavně pomůže ty sítě, jo. A za mě, pokud vlastně já chci, aby ta síť měla pracovat s těma výkyvama, Zdrujema, tak já musím vždycky dělat ty věci, abych byl, řekněme, empatický k té síti a dával bych ty věci, abych s tím mohl pracovat. Problém ty České republiky je, že málo firm funguje reálně na spotových cenách v daném okamžiku, většinou funguje na spotových cenách třeba na úrovni měsíce, anebo mají stejný ceny noční a denní tarif, takže vlastně mě to úplně jako spotřebitele nemotivuje jít těmhle těm věcem naproti. Pokud měl opravdu jako online cenu v každý čtvrt hodině, tak je to daleko větší jako motivace. Na druhou stranu to má daleko větší ten člověk a je potřeba to, to hlídat pracovat s tím. My máme klienta, který má velkou fotovoltaiku a díky tomu, že nemá velký přetoky do sítě, nemůže mít s distributorem domluvený, tak musí odpojovat, případně to překročí nějakou hranici. A co možnosti to mít kvalitně udělané, takže to automaticky se vypne v nějaké fázi a znovu zapne. Ale jsou i obrovské fotovoltaiky, které fungují, takže se vypnou a volá se tomu člověku energetikovi, jestli chce znovu zapnout protože jsem mu prostě na zprávu fotka, displeje, stavu toho velínu, který tu fotovoltaiku vidí, jestli opravdu ji chce znova zapnout, on se podívá, jestli jako očekává velký sluníčko nebo ne, a pak řekne znova zapneme nebo ne. A jsou fotovoltaiky, které jsou jako v řádu megawatt pík výkonu, jo? nejsou to malé věci. Takže vlastně občas jako my uděláme perfektní zdroj, ale neodřídíme ten prvek toho řízení, tak aby to mělo funkci, protože každá ten zásah toho člověka zpomaluje ty věci. Teď, když ten člověk nezvedne telefon, tak ta fotovoltaika třeba dvě hodiny vypnutá. Je to hrozná škoda. Jako, Takže vlastně um, já cítím, že začínáme dělat správné řešení, ale tím, že nemáme třeba zkušenost v rámci, jakoby, že klient co dělá poprvé a dělá si nějakou část potom sám, tak je vidět, že tam chybí takovéto dotažení, aby opravdu ty věci dávaly smysl a je to hrozná škoda. Takže jak jste popisoval vy, tak je super mít třeba velké baterky, kam si dobijete v rámci toho, kdy je přebytek energie, uh, energii a to auto dobijete elektro. A za mě já vím, že třeba jsem v práci ráno třeba od 7.30 do 5 večer a mi stačí dobít ten do 3 hodiny. A mě je úplně jedno, které ty 3 hodiny to jsou. Pokud nikam nedozvím, nikam nedozvím, extrémně daleko. Jo? A nebo se bude třeba stane, že ten den mi to vůbec ten elektromobil nedobije, když vím, že celý týden budu v Brně, tak mě ani nepotřebuju ten konkrétní den, ten elektromobil dobít do 100% ale můžu mít na ty nabíječce a čekat, pokud ta baterka to vyhodnotí, tak ať mi to nabije ten systém. Jo? Takže vlastně je to o tom práci s datama, vyhodnocování a vlastně neustálý vlastně práce s, jakoby, s, nějakým prvkem toho komfortu, který chci mít jako člověk, všechno nabitý hned zásuvka a zároveň vlastně ten, ten vztah k těm obnovitelným zdrojům, k tomu, jak ta energetika funguje a mít nějakou jako znalost z toho. Protože já vlastně, když se zeptám, jak funguje město Brno, jaký má spotřeby, jaká je křivka, tak já vlastně mám problém se k tomu tím datům oficiálně nějak dostat. Jo, vlastně, jak já jako Jirka Pech v Brně bych chtěl pomoct síti, kde vlastně jsou ty místa, kde je to špatný, tak prostě já ty data jako nemám. Otázka je, jestli je do nedávna vůbec měly ty energetické společnosti, že na úrovni těch trafostanic oni ty data ani nezbírali. Distributoři ty data, aby mohli vyrovnávací, tak jakoby mají, ale uh, to je hrozně úzká specifická uh, sorta. Vlastně máme tři distributory, máme EON, ČES a Pre, ale potom ty dodavatele, o vy mluvíte, ty data třeba nemají, ty dodávají tu energii, s kterými vy komunikujete. Ty distributory mají napřímo nekomunikují, vlastně klienti, ale komunikují s těmi energie a ty už ty data teďka opravdu nemají. Dělá se nějaký energetický centrum, který by ty data mělo sbírat. Ale ty data by měla dát zpátky až za dva roky jo, těm, těm firmám. Takže možná dřív ty data dostanou koncoví klienti, než ty firmy, které s váma ty věci řeší. A tady vlastně já si myslím, že zase to je o tom, že když vím, jaký mám svoje data, tak je potřeba to portfolio spojovat. My v rámci toho našeho energetického managementu naším cílem je najít správný klienty, kteří mají tu výrobu, ty fotovoltaiky a ty křivku proti tomu. A díky tomu, že máme hodně velké množství klientů, který měříme, tak jsme schopni poslat několik klientů třeba na výrobě proti jedné spotřebě hale a tu energii jim prodat. My očekáváme, že se teďka výrazně zvedne boom obnovitelných zdrojů v Česku, protože teďka funguje to, že pokud chcete zelenou energii, tak stačí mít certifikát zelené energie. A ta energie nemusí být vyrobená v Česku. O, ve sněmovně je vlastně zákon, kde by to mělo být tak, že bude pouze uznávaný certifikát vyrobený ty věci tady v Česku. A my v Česku máme výrazně méně energie, než dneska ty certifikáty ty fabriky odebírají. No všeobecně jako mám pocit, že jsem měl čas, že už na celém světě je vyrobeno čtyřikrát méně energie, než kolik my říkáme, že máme zelený certifikátů, že vlastně čtyřikrát nafukují ty zelené certifikáty, reálně vyrobenou zelenou elektřinu a nikdo ví, to vzniká ty certifikáty tak proto to vlastně to chtějí dostat na úroveň každé země, aby monitorovali, v kolik se té země vyrobilo a kolik proti tomu těch certifikátů. A vlastně nutí dostat tu výrobu k té spotřebě co nejblíž, což se správně. Takže proto dneska třeba i ČES vyrábí, staví obrovské solární parky dopředu, i když ta cena energie třeba i padá, tak oni spekulují na to, že vlastně ta cena zelené energie bude výrazně dražší. Dneska rozdíl mezi zelenou energií a normální energií v zásobce, když se od distributora mít ten certifikát, je hrozně malý. Jsou to řády procent. Dřív to bylo třeba 15 pokud se zavede ten zákon, že musíte mít tu energii tady z Česka a ty energie třeba 4 pětkrát 5 než potřebujeme, tak ta energie se hrozně vstoupne a budou vlastně dva typy té energie a budeme vidět velký rozdíl mezi tím. Co se bude nahrávat tím fotovoltaikám a dalším věcem, že budete fungovat s jinou cenou té energie. Jo? A vrátíme se k tomu, že vlastně člověk bude dělat logické věci, které pomáhají planetě, a ne, že bude mít jenom komfort a mu jedno, kdo, jak to vyrobí. Jo? Ono, my platíme distribuční poplatky. A ty distribuční poplatky vlastně slouží i k tomu, aby jsme tu síť stabilizovali. Čeps jako velká přenosová síť má domluvený zdroje, který vlastně ty výky vyladějí. A pokud se Čepsu vyplatí z těch našich poplatků ty uh, celou tu uh, vlastně síť regulovat a řídit tak, aby jsme to neposítili, tak si myslím, že tam je prostor, kdyby ty peníze se přerozdělily na ty menší zdroje, k tomu, že vlastně jsme to říkali, můžeme říct jako ekonomičtěji a rychleji v tom místě, že vlastně tam jako další ekonomický prostor, to jsou miliardy korun, spíš jako vyšší miliardy jednotky, spíš nižší desítky miliard korun ročně za ty podpůrné služby. S tím souvisí taky téma, že my můžeme optimalizovat na úrovni toho objektu, uh -huh. té firmy, ale pak se dostáváme do bodu, kdy chceme optimalizovat na úrovni toho Brna nebo na úrovni, že začneme agregovat, tak uh -huh. jak jste říkal, my umíme sagregovat spotřebu uh -huh. tak a, a zagregovat výrobu. Uh -huh. A to, to vlastně bude mít taky jako granularitu i na úrovni domácnosti. Že jo? Jsme schopni, my přece, proč je vlastně absurdní, že já sedu ráno vysprchovat a v tu chvíli zapne ten boiler. A ve všech těch domácnostech, protože on začne dohřívat tu vodu. Přitom když jsme se jako rodina ráno vysprchovali, tak my nepotřebujeme v tu chvíli dotápět tu vodu. Dítě je v pohodě, ať se dotopí v poledne, protože a jí máme zase večer teplou. Jo, že vlastně jenom přesunete tu spotřebu z té špičky raní, protože zrovna jedou všechny ty kávovary a televize a nevím co, prostě ráno, do, do času, kdy ta, ta elektřina je hodně. Ono no, Tohle je vlastně vidět, že čím dále větší trend jsou chytrý domácnosti? a největší problém je, když máte nastavit ty scénáře, jak vlastně fungujete. A vlastně, když se vám svítící světla, i když se vám ohřívá ta voda, a vlastně už dneska není problém mít ty systémy, které vám spustí vyhřívání bojerů až třeba o dvě hodiny díl a podobně, ale nebo to si to nastavit. A vlastně my vnímáme u těch třeba, že máme pro některé klienty, kteří mají ty baráky hodně jako chytře zařízeny, největší vlastně problém vlastně vymyslet si ten režim tak, aby to mělo tu efektivitu pro udržitelnost a zároveň ten komfort pro ně. Že vlastně ten člověk si udělá hrozně hustý barák a pak vlastně to jako, op, jako opomíjí, a říká, no, já bych chtěl hlavně, abych měl, když se budu dívat na film, aby se mi svítily stáhly světla. Ale on může řešit i ten boiler, on může řešit uh, spotřebu baterky, teda, uh, vlastně akumulaci do baterky, spotřebu z baterky do nabíjení auta, on může ty věci všechny propojovat, ale vlastně jako těm se zdá v tu chvíli jako zbytečný. Jo? A to si myslím, že je vlastně potřeba ten majce změnit. A když se ty věci nainstalují, tak si říct vlastně, co je účelem, kam jdeme, co s tím můžeme udělat, jaké ty možnosti jsou, či ty možnosti dneska jsou, a je to o tomto zprávě navrhnout. A člověk jako ty lidi mají strašně moc podobné návyky, máme jako společnost. Jsou, samozřejmě někdo stává dřív, někdo to má jinak, ale ty modely, jak to posunout, vlastně principiální, pořád jsou, jak říkáte, uděláme to ve dvě hodiny, nebo když mám třeba bazén, tak prostě ho natápím v období, kdy prostě je ta elektřina levnější, aby ten bazén nebyl pro mě tak drahý, je to plná akumulace, obrácení, když se, někdy, se je nedostatek energie, tak prostě ten, bazén prostě nebudu natápět. Řeknu si, prostě tady máš možnost agregovat moji spotřebu a výrobu, případně toho, že nesítí nedostatek, tak mi klidně odpoj bazén a je to o tom, jsem ochoten v první řadě odpojit bazén, v druhé řadě jsem ochoten odpojit teplou vodu v garáži a pak až teprve důvodu, která třeba se týká mýho o, o teplo a sprchování. Jo. A vlastně tyhle ty, řekněme, ty vlny toho odpojování a toho komfortu, tak vlastně všechny ty věci technologie dneska umí. Jenom musíme prostě aplikovat a mít motivaci aplikovat. Jo, já si myslím, že vlastně tomu člověku chybí ta motivace, pokud ta energie je jeden jako stejná, stejně drahá pro ně v té domácnosti, tak jak on má jako vnitřní motivaci udělat to, že posune No, ale zase tady se dostáváme do bodu, kdy takhle ten establishment chtěl, aby věci byly. A ten establishment té současné energetiky dělá všechno pro to, aby jsme byli co nejdéle ještě tenhle ten stav udrželi. Proč nemáme? Proč v Holandsku má každá domácnost, i v podstatě ve většině evropských zemích, má mnohem více domácností průběhové měření? A když potom průběhově, když vidím, jakou spotřebu jsem prostě měl, což typicky se vám děje, když si pořídíte fotovoltaiku, vy najednou máte data, na najednou si říkáte, v té mobilní aplikaci, sakra, proč tam máme takovou spotřebu? No dcera zase zapomněla prostě v koupelně něco nějaký dvoukilovatový spotřebič puštěné nějaký termo vyhřívání a tak, jo? A to přece bylo do té doby, jo, nebo, nebo švagr pořídil fotovoltaiku a zjistili přesně to, jak byly ty tyče prostě v tom rybníce, že celý rok se jim natápěly podlahy v, v koupelnách. Mhm. Celý rok. Přitom vlastně to půl roku nepotřebujete natápět, jo. A najednou mu klesla vo, já nevím, 1,5 megawatt hodiny za rok spotřeba elektrické energie, mm -hmm. jenom díky tomu, že měl vlastně data a vlastně... aha, tyče. já bych data právě přirovnal k tomu, že dřív, já si pomínám, když podnikal, tak uh, mu chodili výpisy z banky jednou za měsíc, a vlastně se, aby to chvíli 14 dní, aby vlastně věděl, jak to v tom měsíci, aby mohl reagovat třeba zavolat ten, co mu dluží peníze, nebo jestli má peníze na výplaty a další věci. A dneska prostě člověk se pojádá do, dománkovnictví bankovnictví a vidí vlastně každou platbu online, řekněme. Dřív, já nevím, před pěti lety, sedm lety člověk viděl jako platby za ten den, jak to chodilo, dneska to vidí každou tu platbu, jsou okamžitý platby, jde se jako tomu naproti. A vlastně přišlo by nám hrozně divný, jako nevědět, kolik mám na účtě, nepracovat s tou informací. A vlastně já ale úplně stejně s informací v rámci energetiky a za mě, jestli mám chytrý měřák a telefon, což má což chytrý měřák dneska může stát 3-5 tisíc, není to žádné uh, množství velkých peněz, a potom, když máte ten telefon, tak vlastně to propojit je hrozně jednoduchý. A jenom je to o tom, vlastně, aby to bylo téma, a já si myslím, jak jste to poslal správně, jako úplně jako uh, touha distribuce toru, jako není, abyste ty data měli. Jo? Když vezmu velký distributory, pak jsou lokální distributoři, to znamená, třeba, až mám park, kde mám haly, tak vlastně občas bývá lokální distributor, který on pracuje s těma halama. A on vlastně pracuje vlastně, kromě toho, že má jako distribuce mezi těma halama z vysokého napětí na nízké napětí, tak on pracuje i s tím rozdílem, že on třeba ven rezervuje kapacitu nějakou průměrnou těch hal, ale každá ta hala se rezervuje radši vyšší, kdyby se do toho píku vešla a on pracuje s tím rozdílem. Vlastně je to je vlastně tak jako malý energetický společenství a, a to vlastně je taková výsada vlastně těch vlastně lokálních distributorů. A za mě vlastně ten lokální distributor vlastně je vlastně to společenství se zjednoduším. Takže oni tomu říkají třeba i virtuální baterka, že vlastně oni mezi těma halama v tom parku si přehazují energii, ale pro vás, že máte fotovoltaiku na té jedné hale a máte přebytek, tak vlastně byste to musel dávat do sítě a oni to v té sítě podrží v tom parku a dají to jenom do jiné haly. Takže pro vás to tváří jako virtuální baterka, ale ono v té sítě jako nic nestalo. Ale to funguje i ve velký síti úplně stejně. Že vlastně, když se dneska počítá připojení distribuci fotovoltaiky, tak se bere na ty větvi od té trafačky všechny ty fotovoltaiky naraz, jak kdyby vyráběly i baterky, by naraz pouštěly do sítě. Ale přece, když já na konci té větve vyrábím elektřinu a tady vedle má hala spotřebu, tak mi ani ta spotřeba, a výroba té elektřiny nedojde ani do té trafačky. Že v podstatě to poberou ty ostatní haly. Ale výpočet legislativy je nastavený tak, že to musím brát tak, že ty fotovoltaiky to pustí do té větve a plus, jak ty haly mají ještě spotřeby, tak se tomu přičte, aby to ta větev uneslo. Je vlastně nejextrémnější případ. Vlastně my se jako my máme rezervu na rezervu. Takže za mě není problém jako ani v Česku s kapacitou sítí pro fotovoltaiky, ale o legislativní výpočet to unese. Pokud se změní legislativní výpočet, že řeknu ano, baterka není plus, ale naopak baterka je ten zdroj, který vlastně vám vyrovnává ty křivky, abyste nepouštěli ty přetoky do sítě. A můžeme dát třeba na tom zdroji dneska omezení. Dneska není problém na, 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 na střídači omezení, aby vlastně ta fotovoltaika se jako nepřetekla sítě. Jo, řeknu, OK, mám 100 kW fotovoltaiku, ale pustím maximálně do, do sítě třeba 50. Ale dneska ty distributoři na to nechtějí moc slyšet, říkají buď povolím tu fotovoltaiku, nebo nepovolím. Buď tam můžu všechno všechno, nebo skoro nic. Jo? A za mě to je hrozná škoda, protože ta sítě jako je v Česku budovaná velmi dobře, je hodně robustní a dá se s ní pracovat, jenom je potřeba to uvolnit legislativně, podívat se na to a vlastně připustit si, že nejsme v 80. letech, kdy jsme nemohli řídit ty věci ale jsme v 21. století, kde jsme schopni ty věci řídit, predikovat okamžitých jako věcech, máme předpověď počasí. Všichni mluví o, o tom, že fotovoltaika jako není předikovatelná, ale je velice předikovatelná podle počasí, podle mraku, podle další věci, bych řekl, to je velice stabilní zdroj, to je predikce, jenom vlastně musím s tím pracovat v rámci té sítě. Jak vidíte, že se trendově mění chování vašich klientů v tom, jak si designují třeba ty objekty, do kterých se uh, dneska stěhují? Jo, já bych řekl, že ten progres je obrovský, že třeba před pěti lety uh, klienty zajímalo, jaký ten barák má třeba certifikaci LEED nebo BREEAM, což je kvalita toho baráku, jaký, jaký, jaký má certifikát, aby se tím mohli pochlubit tím certifikátem a byl udržitelnější. Dneska ty klienty zajímá vlastně, jestli má jen fotovoltaiku na střechu, že? jestli má baterky, jestli do budoucna pro, klo, vlastně, před těma pěti lety bylo třeba téma kolárna. V každá, v každá administrativní budova měla mít kolárnu, aby byla správná, udržitelná, aby lidi mohli jít na kole. To dneska všichni berou jako standard, ale začíná je zajímat doběčky na auta a systém. Protože dneska všechny velké firmy, nebo i firmy, které vlastně zajímají spotřeby, tak reportují data, buď svý matce nebo na burzu, a podobně. Takže všechny zajímá sběr dat. Takže dneska náš klient, pokud si vybírá novou kancelářskou budovu, tak jedna z jejich podmínek je, aby tam byl energetický management, aby měl přístup k datům a mohli reportovat a pracovat s tím dál. Stejně tak vlastně klienti hledají budovy, kde vlastně ví, že ta budova nebo, ten park celý, nebo tedy třeba velmi náš několik budov, že to dohromady dává nějakou komunitu a nejenom jako lidskou, ale jako energetickou. Že vlastně je zajímá, aby byly udržitelné. Zajímá je třeba místo. Dřív jakoby, uh, jestli ta hala je na okraji, a nebo někde u dálnice, ano, ekonomicky to byl rozdíl, ale pro ty lidi to nebyl až takový jakoby, problém z hlediska jakoby naplní udržitelných věcí. Dneska přemýšlejí, co dělají za biznis a jestli opravdu potřebují být k té dálnici, nebo nepotřebují. V jeho často jsou další body, které oni pracují v rámci svých jakoby hodnocení, a v rámci udržitelnosti a vůbec možnosti skutečně být udržitelný. Protože pokud se vezmu klienta, pro kterého vlastně největší spotřeba energie a spotřeba uhlíkové stopy je právě se spojení s tou budovou, tak on, pokud nemá tu lepší budovu, tak nemůže splnit své cíle třeba o 30% sníží uhlíkovou stopu. Já jsem v létě, loni v létě, šel kolem téhle budovy, bylo 35 uh -huh. Celzia a úplně jsem se zděsil, protože najednou se vedle mě, šel jsem v prostorech prostě dole, uh -huh. najednou se ozval obrovský jako zvuk jako startování obrovského generátoru, uh -huh. Vy, vynořil se šílený jako čout, který potom, jak za, začal být, už jako, to pominulo ale bylo 35 stupňů ve stínu a ta budova je udělaná tak, že nemá žádné strany vnější zastínění. To znamená, že to je jeden obrovský skleník, který vlastně ten diesel generátor potřeboval nastartovat, aby to uchladil podle mě tu budovu. Tak to mi přišlo jako u budovy, která je, nevím, pět let stará, úplně absurdní, jak je vůbec možné, že jako úřady ještě před pěti lety dovolily, aby se takhle ty budovy stavily. Vlastně se takhle mrhá tou energii v létě. My souhlasíme s tím, že vnější stínění je výrazně lepší. My to často no. počítáme o klientům, ten rozdíl je zhruba 7 stupňů v létě. To znamená, že máte vnější stínění, tak ta budova má vnitř bez jakýchkoliv jako zásahů klimatizace o 7 stupňů méně. Což je obrovský rozdíl v rámci spotřeby. To teplo nepustíte dovnitř. Ano, ano, přesně tak, udržíte ho venku problém, kde vlastně narážíte na to, tak jsou architekti většinou, kteří nechtějí s tím pracovat v rámci designu budovy, že jim připadá naší udělat skleněnou budovu a dát dovnitř vlastně uh, žaluzie. Ale za nás je rozhodně lepší to mít jakoby zvenku, za rozdíl veliký, nejenom o komfortu, ale i vlastně o práci s tím sluníčkem a přehřívání toho skla, protože vlastně to teplo udříte za tím sklem venku, nedáváte ho dovnitř. Je to vlastně jako hrozně jednoduchý, ale obecně se na tím moc s tím nepracuje. Dneska i vlastně bytová výstavba má strašně málo stínění na balkonech a podobně, Protože to stojí peníze, ale za mě díky tomu, jak se oteplujeme a máme větší průměrné teploty, tak vlastně dneska ne, klienti neřeší problém až tolik vytápění a řeší chlazení v létě, aby s tím pracoval. Uh, já když to popíšu vlastně úplně stejně, třeba když do fabriky, kde je klient a řekne, já bych potřeboval tady udělat klimatizaci, protože je lidem teplo na, na, na té lince. Takže vlastně jeho tendence je zvýšit spotřebu klimatizací, aby uchladil tu teplotu. My první co začínáme, říkáme, tady jsou stroje, které vyřezou hrozně moc tepla. Což jsme to mali a pracovali s ním, jako odpadním teplem. Takže vlastně uh, z myšlenky klienta uh, chci lidem dát lepší pracovní podmínky a musím řešit další spotřebou a další chlazením, tak obráceně my pracujeme, pojďme jí mat o těch strů, to teplo, s tím pojďme dál pracovat a tím snížíme výrazně teplotu v téhle. Jo, že vlastně to je o tom, že ten člověk, pokud nezná ty možnosti, tak jeho první věc je dobrá myšlenka pomoct těm lidem, ale je otázka, jak s tím pracovat. A to je vlastně stejný, co je potřeba spočítat a udělat a najít ty největší vlastně zdroje toho tepla v těch halách, jak s tím dá pracovat. Jo. Takže uh, my cítíme, že lidi jako přirozeně vědí, co je dobře, a ty cesty, co k tomu jsou, jsou spíš cesty, které komerčně vidí z televize, jako je teplo, je si klimatizace. Jo? že vlastně ta zkratka k tomu je vlastně, že rezignují vlastně na správní nastavení toho baráku, na správní práci s tím, co, co, za výhody a nevýhody ten provoz má. Každý provoz má nějaké výhody a nevýhody. Čím Uh, náročnější provoz na teplotu mám a je tam větší teplo, tím mám lepší uh, odpadní teplo, můžu tím pracovat líp výrazně. Nebo když pracujete s teplem, který je kolem 25 stupňů, už jste jako blízko jako by toho, že to není úplně ideální, tak vlastně tam se s ním už pracuje. Takže větší extrém může být někdy snažší pro nás na vyřešení, než jako barák, který je relativně v pořádku. Uh, a ono to souvisí i s tím, že když uh, Uh, jsme se často setkávali s tím, když klient se rozhodl dělat nějakou rekonstrukci, tak si pozve, pozve architekta, vezme si projektanta a vezme si dodavatele různých technologií. A oni na, na té schůzce se baví o tom, jak to ideálně udělat. Každý má své argumenty, svoji pravdu. A teďka se to posbírá dohromady do projektu, který je výsledkem nějakého kompromisu. A ten kompromis všem jako hrozně moc ubližuje. A ten majitel se dostává do takové role, aby řekl, bílého koně, že musí rozhodnout o tom, co je vlastně pro ten barák správný. Jestli to co říká ten architekt, nebo ten projektant s tím zateplením, nebo ten technolog, který tam ty tu rekuperaci, chce tam dělat oh, kognerační notku a další věci. Takže tady je vlastně ta naše předaná hodnota, že vlastně my na začátku děláme analýzu, ty baráky, co je ideální. A potom ty jednotlivé profesanty vedeme k tomu, aby jsme, naplnili, mediátor, ano, aby jsme naplnili vlastně ten, tu, ten směr. A ono pro zidovatele je to výrazně levnější, protože každý to nakreslí jako vždycky, když tam nejsme my, a pak to překresluje když tam řídíme od začátku, my tak to zrání už zůstane správný. A už potom ta věc daleko rychleji ocípá v termínu, v čase, v kvalitě. A díky tomu ten projekt má šanci uspět. Že většina vlastně našich klientů, byť má uh, seba te technický ředitelé, specialisty na ty bráky, jako facility, tak nejsou odborníci v energetice. Tak vlastně oni na to nemají ani čas, protože jsou přetížení svojí vlastní prací, takže vlastně my to ex externě konzultujeme, připravíme tak, aby jsme společně potom vytenerovali dodavatele, který pak ty úsporné opatření dodá. A my ho aby to všechno bylo v pořádku. Když půjdeme na nějakou makroúroveň do států, tak tím, jak dekarbonizujeme nebo v rámci Evropy, tak my více méně elektrifikujeme. To znamená, že pak my budeme snižovat spotřebu těch primárních energií, jakože méně uhlí a méně plynu a méně ropy, ano. ale to vede k tomu, že bude víc elektřiny, která ta elektrická trakce je účinnější, takže celkově ty energie bude méně, ale bude víc elektřiny. A teď my se tady můžeme dostat do bodu. My, my, tak pomalu stavíme ty obnovitelné zdroje energie a máme jistotu, že budeme odpojovat uhlí, uh -huh. že jo? Uh -huh. Asi budeme ještě používat plyn v energetice. Určitě si budeme chtít zachovat jádro, uh -huh. to současné. Uh -huh. Obrovským jako problémem je podle mě tady ztrácet 20-30 let času stavět nějaké nové jádro, jako obrovské oportunity. Co? Co s tím? No, vy jste popsal správně, že nám to spotřeba roste, ty elektrické energie. je tu jedna grafe, že od 50. let to vlastně to pořád roste. A to tempo tady je, i když ten COVID vlastně byl nějaký propad, jinak tak pořád tak, křivka, když to spojíte dneska 23 rok, tak to se pořád roste. A třeba v rámci českého státu by všechny státní budovy, městské budovy měly každý rok v průměru snižovat spotřebu o 3%. To se nám úplně nedaří jakoby posouvat, a do toho, jak říkáte, vy se zvyšuje ta elektri elektrická náročnost, dneska, dobíjení elektroaut, používání elektrokotlů místo třeba plynových kotlů, tepelných čerpadel, všechno to má další spotřebu energie. Takže my vlastně musíme zvýšit výrobu těch zdrojů, který vyrábí elektřinu, to znamená ideálně zelených, tak, aby jsme mohli vůbec pokrýt tu budoucnost. Takže ano, zvýší se nám spotřeba elektřiny a sníží se nám spotřeba těch fosilních energií, o kterých jste mluvil. A ten krok, vlastně ten, ten, to uvědomění je o tom, že vlastně tu fotovoltaiku, když dneska postavím, tak je i proto, abych vůbec měl energii v budoucnu. Ve všech studiích čepsů v roce 2030 chybí zhruba 14 hodin energie, což je zhruba výkon jednoho temelínu. I přesto, že budeme stavět fotovoltaiky výrazně rychleji než dneska. V té predikci toho čepsu je, je, zrychlení každý další následující rok, ale já si musím představit, že tak rychle opravdu umí zrychlit. A přesto nám chybí dost terawatt hodin té energie. A v případě se dostaví i v roce 2035, 40 dukovaný otázka, kdy vůbec, tak pokud se dostaví, tak i stejně přesto nám bude chybět energie. Jo? Že vlastně my nemáme momentálně v České republice strategii, která by přes to, že všechno uděláme dobře podle té strategie, to dobře známe dopadlo. A za mě postavit dukovaný je obrovský otazník, jak jste popisoval, z zkušeností, z možností. Za mě i tam je ten rozměr toho, že všichni okolní státy jsou proti jádru, ať je to Německo nebo Rakousko. A ten povolací proces je tak dlouhý, že vlastně v jakýchkoliv fázi povolacího procesu je strašně snadné to zastavit, pořád tu elektrárnu, i při výstavbě. A čím víc budeme zjišťovat, že ta elektrárna bude výrazně dražší, než jsme předpokládali, tak mi pro nás bude pohodlnější tu elektrárnu zastavit. Takže může přijít třeba za tři, za pět let nějaký bod, kdy vlastně na nás bude tlak z Evropské unie a my sami si řekneme, hele, tyjo, je to asi lepší říct, že Evropská unie nám řekla, že to nemůžeme dělat, ale my jsme tam problém říct nákladu, tak to radši zastavme. A to, co mě trápí vlastně, takže já jsem vnímal v posledních letech jako velký téma malý jaderný elektrárny, jako místní ty bloky. ale to bez nevychází ekonomicky ty věci. Nikdo neprokázal reálnou životoschopnost těch bloků a pracování s tím. Nám se líbí velký stabilní zdroje, jako nějaké části v, v, v té síti, aby tam nějaký byly ale ty malé elektrárny to prostě nejsou ziska peněz. A proč já bych se stavil elektrárnu, která je jistě stabilní, ale výrazně dražší? To radši postavím nestabilní fotovoltaiky, propojím je s baterkama a přesto všechno, že tam baterky, tak budu levnější než ta jaderná elektřina, což je za mě jakoby, jakoby šílený, za to budu jako úplně z vrchu. Takže získat makroekonomie, my vlastně moc možností, než stavět obnovitelné zdroje, aby jsme se udrželi svůj komfort, to znamená tu spotřebu, že budeme mít elektroauta. Ano, ideální scénář by bylo, mě se do lesa. Žijeme ve les, Svěskyni, ale to za mě jako není ten správný scénář, abychom jako mohli fungovat. My potřebujeme při zachování rozumné míry komfortu uh, uh, mít schopný uh, snižovat uhlíkovou náročnost uh, vlastně celé Evropy nebo celého světa. Takže vlastně ty věci jdou trošku proti sobě. Takže ano, i když by firmy všichni naplnili své uhlíkové uh, závazky, které mají na snižení uhlíkové stopy, tak přesto se zvýší spotřeba energie. Jo. A to je vlastně to, když často slyším, bude v létě elektřina z fotovoltaiky v květnu a bude to se západnou, co musí prodávat, nikdo nebude s vědět, co, co bude dělat. Za mě nejlepší dneska uh, uchovávání uh, elektřiny pořád jsou přehrady, přepávací zdroje, dlouhé stráně třeba u nás v Česku, kde vlastně pustíme vodu dolů, načerpáme ji nahoru, už mám přijít energii a pracujeme tam. Vlastně ta ztráta je vlastně daleko menší, než, než vlastně při některých baterkách. Takže za mě je to o tom se zamyslet nad tím, kde všude ještě můžeme využít takovéhle zdroje, že Česká republika na úplně těch prostorů tolik nemá, ale ostatní země v rámci Evropy některé takové prostory mají. Tak se dá ta, i ta voda, i ta příroda se dá vlastně využít na no to, aby ty věci dohromady fungovaly. No a aby věci dohromady fungovaly, tak taky musíme vzít v potaz to, že uh, já jsem byl teďka nedávno v Holandsku a tam meziročně, meziročně, že v roce 2022 řádově bylo 30 hodin kdy byla elektřina za záporné ceny za celý rok. 2023 to bylo asi 3000 hodin. Řádově teď, já nevím, jestli to říkám úplně přesně správně, ale prostě stokrát. Ta delta. A to vlastně bude těch hodin, který kdy v létě nebo od března do října, když prostě přes den svítí sluníčko, bude elektřina záporná, pokud zároveň bude foukat vítr. Tak to bude jenom růst a vlastně co, a, a, a vy aspoň máte teda vyrábíte elektřinu z těch obnovitelných zdrojů energie, které nema, které mají minimální a, ty a, opex jako minimální provozní náklady, jo. Vás to tolik jako netrápí, když to u té jaderné elektrárny, kde musí tisíce lidí přijít, aby ta věc vůbec fungovala. Ne, ne, máte jste strašně omezení v tom, jak rychle můžete uh, jako pracovat s tím výkonem té, té jaderné elektrárny. Co my budeme dělat, když vlastně nám většina Evropy bude jako vlastně kolísat z hodiny na hodinu ta spotřeba. A my, my, nebudeme schopni, kdyby jsme tady byli prostě jaderní. Co s tím, co s tím budeme dělat? Jako tady, tady... No, vlastně pokud jsme ty stabilní zdroje, o kterých mluvíte, tak vlastně tam je ten problém daleko větší, protože nejsme schopni vlastně odpojit tu jednu elektrárnu. Dneska odpojíte fotovoltaiku ze sítě, pokud je toho moc, a můžete to odregulovat na úrovni jakoby tam, kde opravdu v té dané části té republiky nebo té dané země je potřeba mít tu spotřebu nebo ten přetok s ním pracovat. Tady elektrárna nejde prostě vypnout ten náběh a je několik měsíců musí nabíhat na elektrárna, vypíná se prostě není to úplně jednoduchý. Takže za mě díky tomu, že pracujeme s těma datama o spotřebách, tak i třeba, jste popisoval jsem ty, i vy, ty záporní ceny, tak my si myslíme, že reálně člověk, který má fotovoltaiku do záporných cen, pokud prodává celou křivku třeba na roční bázi někomu, a když se najdete proti protipus, tak on se nikdo do záporných čísel nedostane. Na záporných čísel se dostanou pouze ty, kteří tu fotovoltaiku prodávají prostě na spotu, prostě do sítě a jedno komu vlastně nedají z tu práci, aby našli ten správný protikus, že to řeknu takhle, že vlastně zase, zase jsou trošku pohodlní, že nemají ty data a nespojí se. Jo, samozřejmě otázka, kde ty data mají brát, a proto si myslím, že ideální firmy, jako jsme my, kdy ty data sbírají a mají obrovský benchmark k toho trhu, kdo má a máme kontakty na ty lidi a umíme je propojit, protože to je, to je ten cíl, kde vlastně tam to může být to, to propojení. Protože bez toho se to hrozně těžko řídí ty věci a pracuje se. A je strašně moc firm, které ty křivky mají proti sobě. Jo, já nevím, třeba, ne, ne, třeba zajímavá, máme velký klient, který mají obrovský mrazírny. Uh, 20 metrů čtvereční, je tam minus 18 stupňů, minus 20 stupňů, chodí tam ve skafandrech, ten mrazák je vysokých 15 metrů, 20 metrů čtvereční, takže je obrovský zdroj. A teďka ale v tom mrazáku jim jedno, jestli je tam 28 stupňů minus, anebo 25. A oni úplně stejně, jim jenom, tam je 32 stupňů minus. Takže oni pracují úplně stejně, že jim vlastně oni se připojí. Byť to velká potřeba energie, tak oni jsou schopni pracovat právě v těch píkách, kde ta energie je zbytečná, tak oni se namrazejí ten mrzák. A takovýhle vlastně, řekněme, jakoby skryté baterky. Jich je strašně moc, jenom je potřeba jako odhalit a vidět to. Jo, do té doby já jsem se představit, že takovýhle velký mrzáky jsou. A ty takovýhle velký mrzáky mají primárně pekárny, jsem se Protože oni pracují ze zmraženými, ty velký zmraženými, bylo to varoma. Takže oni tam pracují s těma věcmi. Jo, takže najednou zjišťujete, že máte nebo bazény třeba, když máte velký bablavecký bazény, tak natápět ten bazén, jestli má 26 stupňů, 22 stupňů, 19, samozřejmě získat spotřeby, může být člověk dolů, ale pokud má možnost získat energie za zápornou cenu, tak ten bazén natopím o 2 stupně víc a potom si nikdo nebude stěžovat. Jo, že najít si ty věci, aby jít jako, nebavit se o těch věcech hodně z vrchu, ale najít si ten detailní věci, jak to pospojovat, nebýt línej na krok, aby ty věci spolu dávaly smysl a poskládat to. No ale i ty, i ty hloupí boilery v domácnostech elektrických, když by se zagregovaly po stovkách tisíc, tak je to taky obrovská páka. Ano, obrovská. Že domácnosti dneska nám reprezentují zhruba 25% spotřeby. Mhm. Ještě jedna věc k tomu, k té, k té jako staré energetice, která má tendenci mít pár velkých zdrojů, je, že to je obrovský bezpečnostní riziko. No, Vy můžete odstavit energetiku té země tím, že prostě sem pošlete jednu raketu na to správné místo. No a odstavíte i celou ekonomiku. A když si přečtete jakoukoliv studii, tak vlastně největší panika ve společnosti vzniká, když je nedostatek vody a elektřiny. Vlastně, protože by se stalo, že by v Česku přestala být znadena elektřina třeba více jak 3-4 dny, tak už tady vznikne obrovská anarchie. Jo, že vlastně ty lidi jo, přijdou o nabitý telefony, o síť, o komunikaci a vlastně zavádí jako je panika. Jo. A právě pokud se vy tak zajistili nějaké věci o tom, jak víc dneska moderní válku, tak je to právě přes tu energetické věci, zdroje, nebo obrovský zdroje pitné vody a další věci, kde vlastně odříznete ty lidi hrozně snadno na, v jednom bodě. Takže to určitě pokud byste měl na každém domě zničit fotovoltaiku, tak musíte vybordovat celou zemi, což To je jak internet, že Dneska to je, tam je tolik milionů jako bodů, kde je ta sítě propojená, že je nezničitelná. A tohle chcete přece i v té energetice, protože jsme se vracíme zpátky k tomu, že to je organismus, žíly, tepny, teče tam nějaká krev, bez ní umírá ten organismus. A my dneska cítíme, že vlastně klienti i vlastně ty baterky používají i ze zkla bezpečnosti jejich výroby. Jo? Máme třeba klienty, kteří třeba vyrábí léky a ta výroba toho léku trvá třeba třeba 24 hodin, se dělá do konce. A nesmí se stát, že v průběhu toho spadne elektřina. výpadek, že? Nebo, ano. nebo výpadek. Ano, v tu chvíli to můžou celý vyhodit, celý ten denní činnost. Takže a nechtějí mít agregát a ani tak rychle nenaběhne, takže mají všude baterky. Jo? A ty baterky mají nějaký minut, co v té baterce musí být právě na ten výpadek, a jinak s ním pracují právě zase jako nařezávání spiček, na zdroj pro dobíjení aut a další věci, jakože najednou prostě tam ten, je tam další ten fokus, nejenom čistě ten ekonomický, aby ta baterka mi pomohla s přebytkem energie, ale jsou tam i bezpečnostní rizika, jak jste popisoval. Takže to já cítím vlastně, že člověk si vlastně definuje, k čemu všemu dneska ta energetika může pomoct, aby mohl vlastně uspět v dnešní době. A zbírá se konkurence, a je vlastně strašně moc vidět, když se podíváte na výrobky, takže mají jako na sobě napsaný jsou jak udržitelný, zelený. Teďka Evropská unie říct, co to vlastně znamená, jak tu nálepku máte, je to třeba máte, že opravdu jako máte zdroje fotovoltaiky a podobně. Takže vlastně uh, já cítím i ten tlak ze strany spotřebitelů, že ta mladá generace i lidi, kteří se o tu energetiku, chtějí, aby to vlastně bylo reálně udržitelné. A já dneska... Aby to no nebyl greenwashing. Ano, ano. A já prostě cítím že z mladší generace, že je ochotná zaplatit víc peněz za něco, co pomáhá planetě, ale musí vědět jako ty číslo. Není to o tom, jenom, že se někdo dáte nálepku, je ten štítek. Musí to opravdu být něco, co jako někdo řeší a vymáhá. Takže to si myslím, že, jako, že to je jako obrovský jakoby stimul poptávky pro vlastně toho dodavat, pro toho, pro, toho, to výrobce. A většina výrobců dělá, ten, dělá ty věci i kvůli tomu, samozřejmě, aby komunicky mohli prosperovat. Takže pro ně to může být i z klíčových jakoby konkurečních výhod, pokud na to přejdou. Jo, a to je vlastně i celý ESG, že vlastně pokud se tomu budu stavit negativně, tak vlastně si může ujet vlak a mám problém, se s tím, že uh, firmy většinou autoprůmyslu, když dělají výběrový řízení na dodavatele, tak i jejich uh, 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 vyhodnocování není na základě ceny jenom, ale na základě uhlíkové stopy konkrétního výrobku. Či oni vnímají, že v budoucnu budou za to, že mají větší uhlíkovou stopu, buď platit nějakou dáň, anebo klient nebo mít tak šetrný auto na konci a nekoupí si ho, tak vlastně zohledňují vlastně i tu uhlíkovou stopu toho výrobku v rámci vyhodnocování těch cen. Že to není jako jenom, jako máte uhlíkovou stopu a řeknou, jo, OK, tak už cena. A teď se ptají, jak je vysoká, jak s ní pracujete a vlastně chtějí překládat plány. Že vlastně nespokojí se s tím, že řeknou, jo, teďka ta uhlíková stopa dobrá a bude se jenom snižovat. A nikdy chtějí vlastně i předkládat ten výpočet, že je správně. Jo, že opravdu to, co oni poslali to řízení, jako není jenom, že tam někdo vymyslel nějakou hodnotu, aby uspěl, ale začínají se zajímat o ty věci. A tak, jak jezdí třeba ty velké velké se dívat právě, jestli ta lakovna funguje dobře a podobně, tak dneska se dívají, jestli opravdu na té střeše fotovoltaika je, chtějí vidět spotřeby, jako jdou daleko dál. A vlastně ten klient to dělá, ten náš klient, to, ten dodavatel, to dělá vlastně proto, aby mohl dá dodávat. Je to není kvůli žádné regulaci státu a další věcí. Aby byl vůbec jako v tom industrii ještě relevantní. Ano, ano. A třeba je zajímavý, že my bereme jednu elektřinu jako zelenou teďka v rámci Evropské unie, ale třeba Porsche, když má své dodavatele, tak jim vyhazuje jednu elektřinu, že to není obnovitelný zdroj. Je ona se nechá poslat jejich reporty a všude mi vyhodí. A Jirko, když jsme ještě u těch elektromobilů, vy jste uh, xkrát, jednak tomu tématu rozumíte a z vlastní zkušenosti, ale vy jste xkrát uh, zmínil to, že bude narůstat spotřeba, Aha. ale uh, elektromobilita jako fenomén bude nedílnou součástí energetiky. To je zase tam bude velký jako posun v tom, že dneska auto bylo malou součástí energetiky, mm -hmm. ale stane se jako nedílnou součástí, protože za A jak s těmi bojlery můžeme pracovat v čase, kdy ta auta nabíjíme, mm -hmm. ale pak přijde ten krok dva, vehicle to grid, kdy my, když, když tady budeme mít první milion a, a elektromobilů na silnicích, tak budeme mít, nevím, minimálně deset těch dlouhých strání v akumulaci v těch autech. Jo. Takže my zase my naopak můžeme jako v ty správné časy v noci nebo přes den auta nabíjet a ve špičkách tu auta, ano. dodávat. A to je to za mě velký progres, že dneska to tak jako v naší Česku nefunguje, ale cíle, aby to tak šlo fungovat, protože najednou vlastně tu baterku si ten člověk koupí do toho elektroauta ne kvůli té akumulaci, ale kvůli tomu, aby jezdil a vedlejší efekt bude, že s roku baterku může pracovat. Takže vlastně už, ty, už ta investice byla jednou pořízená kvůli jiný věci, tak je velice jako snadný s tím pracovat A pokud ten člověk to auto napojí prostě do, řekněme, do, dosítí a řekne si, že pro něj komfortní rozmezí je takový, že s tou baterkou dá pracovat a těch aut bude milion. 30 ano. nechá prostě. Ano, ano. řekne, ale jako to mi je úplně cyklovat. jedno, jak tím můžeš pracovat, tak vlastně a dostane to třeba nějaký peníze, protože to ten člověk využije, stejně jako dneska čeps těm, těm podpůrným službám, tak je to obrovská změna mindsetu a díky tomu, že ty auta jsou dneska chytrý, máte každou spotřebu v telefonu, Víte vše tak stejně tak můžou mít i ten chips, může mít ty data ještě těch dobíječek, i z těch aut. A za mě je to vlastně perfektní práce v ten daný, v tím daný místo, kde ta elektřina, kde je třeba přebývá, tak on to pozbírá to auta. A tím, že ty auta jsme schopni nabíjet i pomalu, i rychle, dneska i ty domácí nabíječky se trošku zrychlujou, tak potom jako s tou baterkou se dá opravdu pracovat velice rychle a náběhová křivka je vlastně okamžitě. A to množství auto dodá i, i, i ten potřebný výkon. Jakoby, jo. Takže to my vnímáme jako, jako velkou změnu a je to další vlastně prvek, že z auta se stane vlastně pevná součást energetiky jako sítě. A to je něco, co vlastně, na co podle mě i většina těch dodavatelů, těch elektro a vlastně spolíhá, že vlastně už ty auta na to připravou a kdo první bude dodávat ty možnosti, aby to tak fungovalo a ty konkrétní státy možnosti, aby ty auta se propojovaly, tak vyhraje. A to je za mě jako ten rozdíl po těch konvenčním automobilům, že ty elektromobily se hrozně rychle vyvíjejí, hlavně technologicky. A vlastně v Číně teďka Huawei a velký vlastně výrobci telefonů pracují na tom, aby měli ty auta. A za mě pro ně bude hrozně snadný jako tu technologii aplikovat tak, aby vlastně okamžitě mohla fungovat s tím autama. A předpokládám, že plno aut to dneska nemá se zpětně, ne? budou aktualizovat tak, aby ty baterky to mohly dělat. Jo, že věřím tomu, že díky tím technologickým možnostem elektroautům, jak je snažná aktualizace, tak to bude velice rychlý ten náběh. A, a ano, občas jsou jako ty jakoby fotky různých elektropůjčovin, jak ty auta jsou někde, že je zahrabávají a nepracují s ním. To je jako super, ale pro mě to začíná tím, že tam byl ten ekonomický záměr jako hrozně špatný. Že vlastně většinou jakoby ty firmy jako selhaly nad tím, jak s tím pracovali ekonomicky a že vlastně šli do nějakých jako tmy, bych řekl, nakoupili nějaký elektro a doufali, že to dobře dopadne, že to jako nemělo žádný rád, svům, aby ty auta přežily. A to si myslím, že vlastně teďka je trošku jiný, že vlastně člověk, pokud si chce koupit auto jako fyzická osoba nebo i firma, tak hledá to rácium zatím, aby to mu dávalo smysl, aby to bylo funkční. Takže uh, to je něco, co já vlastně vnímám, že ten progres tam bude a hlavně. Uh, uh, všichni hledají teďka cestu, jak dobíjet ty auta buď v práci, nebo u sebe doma. A tady zase zamět od infrastruktury, u těch třeba bytových domů nebo paneláků, jak se vlastně tam ty auta dobíjet, jak s tím pracovat, jestli to bude zlám, jestli to bude z nějakých jiných věcí, jak vlastně najít ten, ten ideální propojení těch věcí. No, esenciálně bude load balancing, uh -huh. že, že ten, to nabíjení nebude možné spouštět u všech těch aut v 6 hodin nah, večer. Že? Uh -huh. Prostě v tu chvíli je špička večerní, je potřeba nechat uspokojit tu špičku a pak teprve začít dodávat tu elektřinu uh -huh. do těch aut. Ono za mě i jako by třeba jak řeknu, že si vezmu dopravní špičky, když jezdíte. Tak díky tomu, že vlastně já nevím, já třeba když jedu i po Brně, tak se zapínám base byť vím, kam mám jet, kvůli té dopravní jakoby, špičce, abych věděl, kvůli mám jet. A vlastně to, ta, ta, navigace distribuje ty auta tak, aby snižovali ten problém. A vlastně úplně stejně to s tím elektroautom a s tím Že vlastně ta technologie nám hodně pomáhá, protože jdete po dálnici a část aut jízdí, část aut jede, a kdyby to navigaci ty lidi neměli zapnutou, tak ty data nemá, nemají, nemají ty, ty systémy a nepracují s tím. Takže vlastně největší výhoda vizuje, že máte informace s těch aut, že tam lidi aplikací mají, ale dřív prostě, když jste viděl, kam jdete, tak jste dal mapu a vůbec jste tím nepřemýšlel. Potom byla éra, když jsem nevěděl, kam jdu, tak jsem používal navigaci, protože ta navigace mi ukazovala, kudy neukazovala dopravu. A pokud e, začala ta navigace ukazovat dopravu, tak vlastně zapínám ta navigaci skoro po každý, protože mi to vlastně může pomoct ty věci řešit. A úplně stejně podle mě je to řízení té spotřeby a výroby, že vlastně postupy s technologie jsou, tak je člověk to může dělat přirozeně. Jako když jde o tu osobní mobilitu, hmm. tak zmínili jsme elektromobily, klasika je, že máme auta spalovací, nebo máme nějaké mild hybridní, pak máme plug hybridní a pak se mluví o vodíku. Hmm jako váš takový nadhled nad tímhle tématem. A teď je, a ještě tam je tam teda silný téma teďka, to jak je, jak rád jste připomínáte, jak je to bylo třeba s těma žároch. Že nám tady někdo něco tlačí, že nám tady někdo něco zakazuje a my švejkovsky budeme jako just, jako ne, nám tady nikdo nic nezakáže, tak jako nám když se zakazovali ty žárovky, tak jsme si je přejmenovali na teplný spotřebič a nenecháme si tady přece natlačit nějaký letky. Že? A dneska to úplně absurdní. Jo? Ano, ano. Tak jaký je to, váš nadhled na tato témata osobní mobility? No a můj osobní názor vlastně to, já jsem před třema lety to snažil používat elektromobil. Ale paralelně se spalovacími auty, že ano, Vy jste ano, obou dvou těch ano, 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 mám oboje dvě věci, protože si vnímám, protože mám rád auta, mám rád i z a další věci, takže tam pořád jako cítím, že ten spalovací motor jako je zajímavější. I když dneska představili nedávno nový Taycan model GT, který vlastně má asi 100 koní, nemá zadní sedačky, má křídlo a na Rush což je ještě okruh na světě, kde testují ty automobilky, Zajel čas 7 minut a 7 vteřin a ikonická GT3 s spalovacím motorem u Porsche má 7 minut, už no 6,59. 59, Ten rozdíl je 7, minut, 7 vteřin na 7 minutách na tom okruhu. A když se bavím s testovacíma jezdcemi, tak oni říkají, že ano, není tam ten zvuk, ale je to zrychlení a ty věci, co to auto zažíváte jako, jako řidič, jako pilot, tak spíš je to jako předvaj ke stíhačce, že ta taky nemá až takový zvuk, ale to, co v něm zažíváte, to je jako úplný motoristický zážitek. A že vlastně Oni očekávají, že během roku až dvou začnou elektroauta porážet na normálních ikonických tratích pro motorový auta, elektroauta, ty časy. A vlastně pokud kdokoliv závodí a soutěží, tak bude hlavně o čas, tak vlastně jsou zvědaví, co se vlastně bude dít a jak vlastně ten svět, kde se říkalo, že to auto je pořád těžký, nefunguje dobře, ale ta ikonická trať, to nevyšla je 78 zatáček, nebo kolik jich tam je, je to trať, která je dlouhá 22 km zhruba, a tam vlastně se testovali auta, že to je jako realitě. A tamto elektroauto se hrozně moc přiblížil. Takže za mě i jako z pohledu toho zážitku vlastně začíná být téma, že ta elektromobilita nabízí jako jiný druh motorsportu, což je zajímavý. A já jsem vlastně teďka před si pořídil plug-in hybrid, jsem chtěl vyzkoušet i tu cestu mezi. Když jsem to dával na LinkedIn, tak mi strašně moc lidí psalo, ať to nedělám, že to je cesta jako zpátky, nikam jako do slepé uličky. A já jsem se pořád říkal, ty, ale mi to připadá jako zajímavý, je to nějaký mezikrok, tak do toho půjdu. Pořídil jsem si to auto, a vlastně to auto je jako dohromady ty dvě technologie funguje jako geniálně se týká jiných vlastností. Elektromotor ze spoda, benzínový motor z vrchu, zářeka a zvuk a zeska spotřeby a nějaký jakoby tahání dvou pohonů v jednom autě naraz. Vlastně mě to začíná jako připadat hrozně jako zvláštní. Jo, když vlastně se na to podívám, proč by měla mít můj benzínový motor mít větší spotřebu, že je sám bez toho elektroauta. A když je čistý elektro, proč má větší spotřebu, když je s jako proč bych vlastně to auto měl jako, jako chtít? OK, ta kombinace těch motory fungují dohromady, je tam ten zátah dobrý, ale já nejezdím celý den jako maximálně za tohoto auta, takovou křivku, to je třeba jako víkendový auto, řekněme. Takže vlastně já začínám jako přemýšlet, proč ten plug hybrid vlastně měl být jako přechod a v čem vlastně nám jako pomáhá k tomu přechodu, že vlastně kombinuju obě dvě technologie, získá náročnosti jako na váhu, získá náročnosti servisní, a všech dalších věcí vlastně to dávám do jednoho. A vám se i řádově zvyšuje pravděpodobnost třeba toho otřepaného požáru, jako v tom plug hybridu, že vy tam kombinujete to spalování s tou baterkou. Ano, ano, a to, to jsou věci, které mě trošku jako i děsí, protože já, když jsem to auto si pořídil, tak vlastně to auto stalo nějakou dobu na, u, u dílera na parku ještě venku, že tam byl nějaký promyslovací akcí. A zřejmě tam se stalo, že kuna prohrala trubku od turba. A potom, když jsem jel, tak vlastně tu turbo díky tomu, že tam prohrala, tam víte, tak, tak, tam trochu za, zahořela ta trubka a teďka vlastně se ta baterka je vzadu na druhé straně, ale právě to je to zahoření, může být problém, že chytne ten motor a pak ta baterka je ten velký problém, že vlastně jakoby si přitáhnu ten problém, normální, normální elektrolu to nemá žádný truba. Ta nemá ku co prožrat, jako jak si řeknu takhle. Takže vlastně i tyhle ty věci z toho života si člověk uvědomí ty rozdíly. Takže já, vnímám uh, to, že to je zajímavý. A čím víc vlastně vnímám to, tak si myslím, že buď je dobrý mít spalovací auto s nízkou spotřebou a jako ideální množství kilometrů a práce, anebo až elektroauto. A i ty věci mezi tím jsou taky zvláštní jako přechody. A pokud dneska to elektroauto mě vyrobit v dobré kvalitě, v perfektní kvalitě, technologicky vyzrálí a je funkční, tak vlastně proč já bych vlastně měl dělat ty mezi kroky, které tam jsou? Jo, a to bylo vlastně velmi obrovský prozření až to osobní zkušeností. Pro, pro vás vlastně bylo vlastně velké vlastně rozčarování, jak strašně to má spotřebu. Spotřebu, tady tady, tak. Protože v papírech máte 4-5 litrů a realita je prostě desetinásobná, když jdete na benzínový motor po městě a naopak to spotřeba stříhá v té spotřebě na tu elektrinu. Když jezdím s Taycanem po městě, tak to je nějaký 22-23 kWh. A tady v tom autě se bavím po městě stejný profil z 60-70 kWh. Takže ta spotřeba je jako násobná a my v tom, v tom plug-in hybridu máte tu baterku třeba třetinovou, ono to je jako přád velký, ale pokud máte spod 30 kWh baterku a máte spotřebu prostě 70, tak nedajete 80 km. Bavíte se prostě o 10-20 km. Že on vlastně ten elektromotor táhne tu vlastně neúspornou automatickou převodovku. Že? Tam jsou obrovské ztráty na té převodovce. A vlastně je to ta kombinace těch které mluvíte, takže jako za mě jako zvenku to vypadalo jako hrozně jako super a vlastně pojďme si to vyzkoušet, protože všichni o tom jako mluvili, protože strašně musí to tlačit, že to je ta první stupeň před tou elektromobilitou. Ale za mě, ať když se budu kupovat jakýkoliv nový auto, tak buď si koupím čistý elektro. A je čistý benzín. Ani jsme si tím. Jo, protože to je strašně kompromis, věci kombinovat. Ano, ano, a vlastně, ale jako zvenku to zní jako hrozně logicky. když to bavíte obecně v hospodě s kamarádami o pivá, tak to zní jako dobrý mezistupeň. Co vůd... Protože po městě jezdím na elektřinu ano. a když jdu na tu dovolenou, tak, nebo na, na, služební cestu, tak jdu na ten. Na a, má, ten a mám velký dojezd a můžu rychle natankovat, když potřebuju, anebo v klidu dobít. A když jezdím po městě, tak jsem bez emisí, protože jsem hrozně čistý v tom městě. A ono to začíná být i absurdní z pohledu ceny, že? Protože, to Aha. stojí, protože to není levnější než ten elektromobil, protože to stojí podobné peníze. Ano, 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 A te vlastně to je vlastně to, je, to, že vlastně i ty automobilky za mě jakoby... Uh, myslím si, že je tak obrovský velký mínění, jakoby masový, že ty lidi do, toho, do těch elektromobilů, pokud, teda do těch, do těch, hybridů, pokud jdou z, z benzinových auta, tak jim to nepřijde tak divný. Ale jak mi jenom okusí elektroautu, tak jim přijde divný vlastně, proč to tam je ale tím, že většina lidí dneska je v normálních spalovacích motorech a nechtějí úplně do kterého, mají obavu z toho dojezdu, dobíjení a všechny tyhle ty věci, tak vlastně pro ně to je jako přirozený kruček. A já mám spíš pocit, že ten kruček jako je reálně zastraší? protože tam není nic prostě lepší. Je to jo, že vlastně, Když překročím tu obavu do toho elektroauta, tak vím, že tam mám nějaké výhody. Ale tady v tom vlastně já přemýšlím, jaké tam ty výhody jsou. Kromě ano, ta kombinace zážitek, ale to je z té jízdy, to je třeba 3%, 5%, to, to reálně využijete z toho užitelnosti. A co radši vezmu třeba silný benzinový auto, na ten zážitek na víkend, na málo kilometrů. A to ještě, ještě, když byste si porovnal, kdybyste to auto měl já nevím, třeba 150 tisíc kilometrů a porovnal si náklady na servis jako toho plug-in hybridu, spalovacího auta a toho elektromobilu, tak to, to bude taky ke zbláznění. Ano, ano a druhá věc, jako čím jsem jako motorista, mám rád ty věci, tak mi hrozně trápí, že ten hybrid prostě výždí po městě na elektřinu a překročím třeba 130, tak se připne ten benzín a mám se připne v pěšterých otáčkách. Ano, je tam nějaká věc, že se předehřívá ten olej i všecko, ale pořád jako pro motoristů mě jako tíží to, že ve 140 se mi zapne studený motor z mého pohledu, vytočí se do 40 otáček a už je rovnou v tahu. Jo, za mě jako zisk opotřebení toho motoru, všechny věcí tam jsou obrovské obrovský rizika, které tam jsou. A to je něco, co vlastně jakoby, když si vezmu tu starou vlastně jakoby gardu těch spalovacích motorů, tak všichni dbali na to, aby tam to bylo dobře zahřátej a potom jsme s ním pracovali a vlastně ten hybrid vlastně to všechno popírá. A i když dělá opatření k tomu, aby to bylo jako lepší, tak pořád ten zahřátý motor je špatný, olej, prostě všechny ty věci jsou jakoby složitý. A další věc je váha, že kombinujete obě dvě, obě dva vlastně motory, protože to auto by bez toho elektromotoru jezdilo, Stejně tak běžilo bez toho jako bez jiného motoru. auto je po tak do 130 140 km se No plus komučný. máte strašně jako otřesně to, co taky pro, když máte radost z jízdy, tak chcete mít ve správném místě těžiště, že? Motnost, no. máte úplně otřesně rozložený to těžiště, že máte nahoře a vzadu a vepředu, že? Ano, ano, není ne, ne, to v podlaze, není to v těch správných věcech. A co se týká budíku, tam si myslím, že vodík může fungovat jenom, když máme obnovitelné zdroje u nich, aby jsme mohli dobře ten vodík vyrábět, aby opravdu byl zelený. Pak otázka je to plnění těch věcí. Dneska vodíkové auta najedou jen 300 km, většinou ty, ty, auta, které jízdí na vodík. No to je víc, to myslím si, že když jdete s lehkou nohou, tak těch 500 asi dáte. 500. No. A to dobíjení, ta to, to dotankovávání, plnění možná spíše správný slovo. Vlastně dneska jsou plničky v Ostravě v Praze, ne? se a, a ta v Ostravě je celkem relativně pomalá, pokud vím, a kolik tam to auto bylo předtím, co trvá. Tam to že... trvá déle než, dvakrát déle, než co byste nabil svého tajkana. No. Což je absurdní. No a to myslím, že ještě dneska nový Taycan je výrazně rychlejší na dobění, že ten progres jako vlastně jde výrazně dál. A mluví se o tom, že vlastně vodík by měl být hlavně v té kamenové dopravě jako velký téma. A na druhou stranu ta účinnost toho vodíku jako není taková jako u elektra. Takže já jako pořád si nemůžu představit, že vlastně najednou vodík jako prorazí. Jo. Vodík, který mám už nějakou dobu a já jako pořád nevidím jako nějaký jako reálné proražení toho vodíku. Ano, jako, jako akumulace energie je OK třeba, ale u těch aut a jezdit na vodíkových nádržích je tam mě větší obava než teda na baterce, když se k tomu dostanu. Takže já k tomu vodíku nechci jsem úplně skeptický, ale mám jako k němu jako ekonomické obavy. Hlavně, když máme nějaké studie, tak nám to ekonomicky prostě nevychází. My se tam bavíme prostě o tom, že ten člověk musí jako obrovský fanoušek, nebo vizionář, jinými slovy blázen, aby vlastně do toho šel. Jo. Že vlastně tam my narážíme na to, i to, i to doplní toho je docela drahý, ty nádrže. Pokud se neplatí, tak dneska i ty lidi, co vám doplňují ty benzínky, tu nádrž, tak se platí za čas a kolik tam vlastně doplní toto auta, že vlastně to není jako s že máte ty hodiny a podobně. Takže vlastně ta dynamika tam je úplně jiná a ro, vlastně rozrolovat to po České republice je strašně drahý. Jako za mě ty už jsme daleko dál, je to hodně. A za mě, já když jdu s Tajkanem kamkoliv na zahraničí, řekněme na západ, tak je to super. Na jich taky dobrý, na východ je to trošku horší ty doběčky, ale pořád takový problém dojedu. Jo, není to tak třeba komfortní, jako že každých 50 km v Německu je super rychlá doběčka, ale i tak prostě na, ten východ prostě já jsem schopen dojet kamkoliv a pracovat s tím. Že to je za mě jakoby super a cítíme, že vlastně ty majitelé uh, majitele těch nabíček se spojují, agregují se do jedných karet, do jedných sazeb, do jedných tarifů, že vlastně se z toho stává, že mi vlastně úplně jenom kam přijedu. A když jdu s tajkarem, tak já vlastně jenom vezmu tu dobíječku, dám ji do toho auta a automaticky se mi načte ta karta. Vůbec nevydávám žádnou kartu, nechodím na žádnou aplikaci, to auto to pozná podle vinka, dobí to a vlastně funguje. To je to pro mě jako hrozně komfortní. Jo, že vlastně a, adu na benzínku, si koupit něco, jdu na záchod, a jdu zpátky a, a, funguje to úplně super. Jako. Jirko, moc krát děkuji za váš čas, že jste nás zasvětil do tématu energetiky, které řeší firmy, města, obce a taky jsme to zase sdíli do nadhledu jako země, respektive kontinentu a taky jsme se trošku, protože máte bohatou zkušenost, dostali tak k té mobilitě. A vám, milí diváci, děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk a od roku 2019 se snažím inspirovat Milion lidí přechodu na elektromobil a čistou energii. A budu moc rád za vaše názory, otázky a komentáře k tomuto videu dole, dole pod videem. Děkuji pěkně společnosti PKV za spolupráci na tvorbě tohoto videa. A budu moc rád, když se přidáte mezi odběratele, respektive podporovatele. Mějte krásný, energický den.